Já jsem snílek, jsem duše nepraktická. V tomhle punktu jsi mi velmi blízká. V krátké době vím, že k tobě mám. Čím dál tím blíž? Jsem pana. A já jsem zase Beran. Jak se zdá, i hvězdy pomáhají nám. Až to děsí, jak my dvě si. Jsme čím dál tím blíž. Jste hladový po kultuře?